Co všechno v dnešním díle uvidíte? Provizorní cestovačka tady, takhle začínám dělat tady to poslední spodní patro. Tak jo. Čau, to je Darky Mikio, vítám vás u 153. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste jistě poznali z názvu, tak budeme stavět farmu na čarodějnice. Já už jsem tady ten díl jednou nahrával včera, ale byl to totální fail, vlastně jediné, co jsme udělali, bylo, že jsme nám ostala cestu nedru k té čarodějnici a to bylo jediné, co jsme udělali a mělo to 30 minut a udělali jsme akorát tady tu, takže si asi dovedete představit, jaký film to byl, takže jsem ten díl smazal a rozhodl jsem se, že to nevydám, ani jsem to nerenderoval, smazal jsem ještě to originální video z Bandicamu, takže tak, takže jsem se rozhodl, že to tady natočí znova, tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme úterý 12. července, teďka je 9:30 dopoledne, tak stopky běží a na tu farmu na čarodějnice jsem si tady zapsal, co budu potřebovat, dělal jsem to podle tutoriálu, takže já ten tutoriál vám hodím do popisku tohle videa a můžeme jít asi na ten, koukám, jestli ještě skoro musím skočit pro jídlo a vezmu si ještě nějaký perly, že ty asi budu hodně využívat a tady mám věci, co na to budu potřebovat, že 27 sticky pistů, 27 normálních, 27 komparátorů, 3 staky skla, ale podle mě toho bude ještě víc, víc jak 2,5 staků nějakých bloků, já jsem si vybral stonebricky, 65 hopru na to budu potřebovat, 54 triplife hruků, 27 nějakých itemů, je jedno jakých, já jsem si vybral červený kitky, jsem si tam vypůjčil z Ironclad farmy a teda se funguje. Včera jsem to natáčel, když jsem točil, tam zrovna dva golemové spadly, takže Ironclad farma funguje, takže jsem si tam vzal 27 kitek, potom budu potřebovat 3 staky pavučin a stejně jako bloků budu potřebovat více jak 2,5 staků slebů. Tak jo. Čili to jsme měli a já teda teďka skočím ještě pro ty perly a proto pro především pro co? Jo, už jen pro jídlo. Tak jo. Tam to teďka v rychlosti zajdeme a čekaj, tady si rovnou vezmu ty perly. Takže to si vezmu třeba nějak takhle. Říkám, perel budu využívat teďka poměrně dost tady u toho, protože si budu hodně často portovat nahoru dolů, takže to budu chtít mít připravený. A jak mám tady na papíře napsané poznámky, co jsem si včera, když jsem koukal na ten tutoriál dělal, takže tady mám tady mám dva plný papíry s obou stran popsaný poznámkama. Teďka jsem ho tam třeba někam dal ty fotky a fotky těch toho papíru, ale nevím, jestli to tam dám. Uvidím ještě. Tak, já jsem si teda skočil pro jídlo. Tyjo, 20 FPS, tak tady skoro to se divím. Tak, tady se okolo vezmu třeba půl staku a tady to si musím fakt ukázat, protože to jsem jen tak nepoštěstí, když tady mám 5, 6, tady mám 18. Co se stalo s tou porodnicí? Tak, takže to jsme měli a myslím, že já si můžu jít, takže tak. Šup. To. A jdeme do pekla. A ukážu vám, kde tam ta cesta je. No si tam najedu, měl bych ji najít. Není nic složitýho. Ne. Vezete teda do pekla a jaká především, kde je ta víla jsme. Ještě, já jsem se vlastně prokopal, a že se musíme prokopat znova. Tak. Takže tak, tady si vezmu tohle, tak, to bychom měli. A teďka ta cesta byla, jasně, tady musím dolů. Tak jsem taky rozjednul, tady ty šupy ani nevím, kdy tady jsou ty šupy. Tudy. Pak tak samozřejmě udělám normální cestu, jako jsou tady ty všechny ostatní, ale teďka provizorní je tahle, tak, tady to je. Už jsem se kopal. Jinak je to teda na souřadnicích. V normální světě je to x1237 a z-1185 a tady v nedru je to na 154x a z-148. Takže takých asi 2000 bloků v normální světě, proto jsem se rozhodl, že to bude přes nedr. Tak.
Lajka rychlosti proběhneme, tady mě došli torče. Tady to musíte omluvit, ale já si myslím, že tady něco je vidět. Tady koukám, že dokonce ještě je nějaká místnost, to mě zajímalo, co tady teda je. No, já se třeba můžeme tady někdy podívat, co tam je. A tady jsou dokonce ještě bloky. A, vidíte, už týká respawn time. Zachránil jsem pouze dva. Krát dva bloky jsem zachránil. Tak a teď jde, jak jsem se jako provizorně vykopal. Tady někde v těchto místech na mě, tady jsou ještě bloky. Tady někde v těchto místech, jak je, jak to bylo. Tamhle tuším, že na mě vytekla láva, málo mě to zabilo, ale přežil jsem díky brnění. Tak, že jdeme do pekla, ještě jsem tam nebyl, takže nevím, jak to tam vypadá, že jsem to trefil, takže mě došle palce. A snad jo. A jsem. No, tam už jsem nepotřeboval. A tady důl. Čas se takhle ukážu v rychlosti souřadnice. A já mám bloky, ale jsem se nějak... A jsme aspoň někde poblíž? Birch Forest. No, vím, že teď si to zasnu a nevidím nic. Tak musím zasnout, počkejte. Tak? No, si nic nevidím, ale to je jedno. Oni tady jdu zatím nepřijde, proč to tu se teďka je měl obtížnost radši. Tak? To jsem zrovna nepotřeboval sakra do jeskyně, to myslím, že mi to spawne na povrchu, od kdy se to spawne v jeskyni. To jsem, že stále nic na mě tady neteče ta voda. A tady nic nevidím. Omlouvám se, teďka máte tmavý video, možná jsem si s sebou mohl vzít torče. Jsem podcenil, ale... Ale jo, nějaký obrysy toho obsidiánu vidím, to vždycky jste mě vidět taky. Ještě tady zbývají asi dva bloky, no jasně dva, takže ještě jeden. Tak okay, já se musím nějak dostat nahoru, takže tak. Nic nevidím, takže jestli tady na mě někde něco čeká, tak to uvidím, až se to objeví. Seděl jsem, každý se možná mohl nějaký tačit. Jen koukám našeho uhlí. Matně ho tady vidím, ale jenom fakt matně. Aha, venku prší. Doufám, že aspoň není noc. Tak, jsme venku. A mám bloky, počkej, tady. Už jsme někdy uprostřed, ale dáme to bažiny, paráda. Tady je, výborně, vyšlo nám to. Teď jsem se to prokopal. Tak jo, prší, je noc. To je blbá kombinace. Ale co? Takhle si někdo zatím jsem se prokopal, tady takhle uděláme malinký soupek, jak věděl. Kde třeba mám hledat i potom ty jeskyně. Ale já to mám screen, takže to je jedno. Tak. No, třeba ty kráso. Tady nikdy vystaví portál. A doufám, že se to spawne do toho samého. Počkejte, já tady ty bloky vlastně budu. Bude nebudu potřebovat, ne, vlastně nebudu takhle. Takhle. Tak a jenom tady to takhle propojíme. To asi fungovat nebude, co? No když můžu to zkusit. Já nemám zapalovač. Ani železo. Já nemám zapalovač ani železo a počítal s tím, že tady to... Já jsem tady s tím nepočítal, že já jsem si to úplně do háje, já jsem idiot. Mám co odkopal, to jdeme. Zatím to necháme. Tam dole vlastně železo bylo, co? Šajze.
Já jsem se to neuvědomil, že já jsem to s tím vůbec nepočítal, že se to spawnuje jako debilně v jeskyni, ty krásou. Kdy se ty paučály takhle spawnujou debilně, to vysvětlit, tak na to prosím vás. Kdy to je takhle debilní ty portály. V jeskyni, pane bože, jak ten portál mohl napadnout, že se ti portnou do jeskyně. Tak jo, teď jsem tady. A budu potřebovat... Jasně. Tady je ta čarodějnice, on je písko, že mu to je jedno. Tady to většinou budu muset skopat většinu z tohohle. No, takže počkej, že já se to jdu vytyčit, takže první spawnovací plocha bude tady. Potom bude spawnovací, no to je jasný, že to bude tady v té úrovni. Teďka to dřevo chci, to se mi bude hodit na můj vedlejší projekt. Každý dřevo dobrý. Tady to je nějakou... Tak, a teďka budu chtít položit ty slaby. A budu to potřebovat z, teďka přemýšlím na nějaký blok. Tady na ten možná, ale dolů. Tak. To je, na jaký úrovni je ten blok, ten slab teda. To je jedno z nejdou, budu muset skopat tady to všechno. Já potřebuji, abych se dostal nahoru první. Tady jsem kde? Výborně, tady jsou na celém bloku, čili na tom se spawnovat budou. Tak jo, takže to je dobrý. Teďka ta skopu tohle, to ještě tenhle ten jde. Ale jsem se tam nahoru dostal aspoň trošku. Takže teďka to budu potřeba propojit, takže... Tak. Počkat, to jsem si napsal k těm plochám, je to tam papír s plochama. Já bych se zase můžu asi rozsvítit, počkejte tak. Kde jsou plochy popsány, tady ne. Tady jsou plochy, a. Blok nad vodou, blok nad... Jasně, to vidím. Kromě jedné strany oblok přečuhují, takže kromě jedné strany, což už bude asi tady, tam jsme rozhodli, je to ještě oblok přečuhuje, že co to má přečuhovat, to si tu věčku dá. Jasně, že to bude až tady v té úrovni, ty bloky, to je mi jasný. A tady přemýšlím, že to bylo, mohlo by teoreticky tady, to tady být tady nemělo. Že já to udělám... Takhle. A tady to přečuhuje takhle, jasně. Přečuhuje to. Aha, přečuhuje. Takže to jsme měli, a jaka to musím ještě udělat tady, že to přečuhuje. Pojď. Jaj. Nechtěl. Ještě tak. Máme pevnou základnu, ale nemám se tam jak dostat. Pěkné. Jau. Co to bylo? Aha, já jsem se netrefil. No nic, nemám to náladu, tak. Jsem tady. Takže teďka to bylo, kde to mám napsaný? Blok nad podlahou, OK. Tady to budu všechno skopávat dolů, takže to nevadí, že tady to odkopu. Tak já budu třeba blok nad podlahu, tak to. Je, uk, dobré. Blok nad podlahu, což je, já tady skopu tyhle ty ploty. Což je blok nad podlahou, je tady v té úrovni. Pojď nahoru. Tak ano. Vlastně bude to samý. Víš, ne tady na tom bloku, ale na tom vedlejším. Takhle. Já jsem zase dostal nahoru, počkejte, tak. Čili to je aspoň zdrojem matrošek, který využiju. Takto. To bude takhle. A teďka já zrovna vytyčím mi tu třetí plochu, ať tady to můžu už tak zbořit už. Takže... A ta třetí má být... Kde? Proč budu na ten druhý papír? Blok nad střechou, čili což je... Když tam jsem, tak se na tom spawnovat nebo, ale když tam jsem, tak už jo.
Jo, skopnu se i oba dva, no to jsem šťastný. Aha, takhle, takže tady zkusím odkopnout ty schody, prosím, že je pod tím blok a zrovna tam není. Tohle je problém, tohle je problém. Takže počkej, tak. A tak. Čas teďka, jestli myslíte, že tady mám ještě obok být. Kolik to je teďka na dílku? Teďka zjistíme. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Všem si, že to je málo. Takhle to je kolik, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lidi, já se pro jistotu podívám na ten tutoriál, tak jo, já se podívám na tutoriál, jak to vypadalo a ozvu se až se na to podívám a budu vědět, jak na to, tak jo, čili za momentík jsem tady. Tak, jsem zpátky a vypadá to, že tu mám dobře, měl by to i po schody a počkejte, po schody a tady ty schody byly nebo? Ne, jsou tamhle ty schody, čili počkejte, já potřebuji nahoru. Já te prdel, tyjo, já se trefím do toho sledu. Konec mi, děkuju. No, vidíš, musím jít boblok. Míň tady z té strany. Pozor, takže tady to skupne ve rychlosti. Tady musím jít po schody ze všech stran. Tady to je. Tady to má být tady a to dřevo, takže... No. Věděl, že tady něco mě sedí, takže ono totiž musí jít tady pod tu úroveň, takhle. Takhle to totiž má být. Tady když dostanem tuhle tu stranu, tak. Tady takhle ten schod, to už je tak. Prosím, to tady musí kopírovat, že tenhle ten tady ještě bude, tak. Země na krev je cokr. Tak. A takhle. Šup, a máme to. Tady to souhlasí a teďka ještě ten vrchní. Takže já vezmu pernu. Jo, tady to po ty schody dokonce aj mám, takže... Tak, teďka já se určitím, že to tady jde. Čili tady je jaká úroveň? Taky. Bez té půlky. Tady je 70. Tak. Tak. Ne, počkej, já jsem idiota, tady to vlastně dělám podle... toho spodního, já to musím dělat hodně toho prostředního, ten je teďka dobře, že to znamená po schody. Ještě musím překopat ten spodní. No co to je? Tak, teď je blbý tady to pokládání těch sledů. Já už se těším, až to budu mít, až to budu mít tu tady tu budku zbořit. Tak, tak, pojď. To je druhá je. Teďka skopnu oba dva, no však jo. To je taky taková blbost, tady to skopávání obou slebů místo jednoho, který chcete. To vydržuje, já jsem zapomněl obnovit ty stopky. Tak, už jsem je obnovil. Tak, teďka skočíme sem a... skopneme teda ty lety, tak. A, nic jsem nespadl do lůna. No, čili takhle to nám mělo být. Čili já jdu skopat tu budku a asi udělám další střih, tady ten díl musíte počítat, že bude hodně střihovej, čili já si udělám další střih a ozvu se, až to budu mít skopaný, tak jo, čili za momentík jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, mám tady nějaký suroviny z toho a rozhodl jsem se, že co to tu je, ale tady ještě schod, ten poberu. Ale tady ten sapling, ten máme tu šedivou věc, tady ten květináč, krafták, že ten tady prostě nechám, že ten nepotřebuju. Zatím, že ani už tvrdně nemám, krafťáků mám dost, takže takhle to tady teďka vypadá a mým cílem teďka bude všechny tady ty plošiny vyplnit s lebama. Tady to takhle vyplníme v rychlosti. Já doufám, že mi ty sleby výjdou. Ale dobrý, tady mám ještě stát, takže by to mělo být.
Jo, teďka ten rozdíl se mi uvolnil slovo, takže počkej, já jsem točil slovo ten krafták. Že se ho ten krafták mě přeškolat, tak nechá ta. No i to ještě může hodit teďka. To jsem do těch perobů potřeba hodně, tak. Počkej, tady si nechám, aby se toho dáme když ten krafták, tak. Tak. Vyplníme tohle. Ale já nevím, jestli mi to vyjde sakvišel, když ne, no tak celkem v prticích, protože 32, musí je to vyjít. Počkej, já se zkusím nějak dostat nahoru, jinak než nějak prdla, mám to celý výma. To musím šetřit, protože díky tomu, že díky nemám portál, jsem celkem háj. Tam asi nedoskočím, co? Když bych možná mohl, počkejte, tak. Dobře, já. Jaký viděl jsi to? Ten parkourista, ale bys neskočil. 12 začíná hrát, akorát mě to dá trošku vadí, jak prší, sakryš. No, aspoň těch 40 FPS, takže mám, ukáž. 48, 40, no, takhle to kolísá, 39 tam bylo. 12 sebu, prosím, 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 že, se, že to mělo dobře v tom tutoriálu, že tam nevím, že tam třeba tak nechyběl. Ha, v konce mě ještě dva zůstaly. A nějak jsem se řekl, že já nemohl, protože dva by jsem nikam nenacpal. Čili to jsme měli, takže teďka to takhle vypadá a já se vám co dá. Na další stranu postavit za blok klasický piston. Tady mám ten nákres, ještě k tomu jsem si udělal obrázek, ale jsem tohle stranový zapojení pochopil, tohle stranu tam moc nebude. Takže plocha. Na další stranu mám to nakreslení nějaký kratší. A, je prší. A to právě zrovna slunce do mě jedne. Teď počkej, že pošleme ty pisty teda. Piston je hnedka napojený na to. Jasně. Piston. Tak. Protože... Já přemýšlím, jak na to. No a tady bude voda, takže... Daj, kde už jde, že to je... Jde radši takhle. To je ničím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne, to musí jít za tu stranu, protože tady by to nevyšlo. Jo, tady bude voda, takže... a ty pisty musí být takto. Tak. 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 A tak. Ano, to je zatím souhlasil. Zatím je pisty je blok. Takže to se vezmu třeba místo perel a budu potřeba bloky. Tady je blok. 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 Blok, ano. Teďka je jeden blok pod tím, to je docela prča to udělat. Jen vadí, jo, to je pěkný pochod, tady to ukáž. No, já se zkusím ještě vypadat takhle. Jako to vypadá líp. Tohle byl asi náhodák. Tohle díru. Tak jo. No, přesně 10 hodin, ty jo. Tak to teďka budu potřeba ten blok položit takhle a tady ten jeden odkopnout, takže krumpáč. Mám ho. Perly, perly, perly. No, stejně hrám na písmo, že to je to místo jídla. Tak. Já to můžu mít na tři. Nevím, stačí, ty hodil, měl jsem jít na tři. Aha, postavím ho ještě dokonce opat. Do háje, kam to toho se hodil. Oh my god, kam to vás letěl, ta perla, to úplně letěl někam do háje zase. Já jsem se netrefím. Šajze. To děláte už ze mě srandu, ty, kolik tady těch perel ještě vyhodím. Pojď. Nelka těch perů poslal hodně, ale napadlo mě, že si hodil 8 pera a ty hodil takhle skrz. Pojď, teďka už to musí dát. No konečně. Tak, takže teďka tady to takhle propojíme, pozor, tak. A je to pohra, že mám 70 FPS, jak je přestal pršet, tak schválně klidně ukážu, říkám Z. A za chvilku to vyskočí. 79, no, tak když ukážu trojku, tak ty FPS vždycky spadnou. Těch bloků tady je kolik? Ty jsou tři, takže to je ještě dva. A já si myslím, že to mám málo, jestli tady bylo nahoru jenom pro jedno patro, když těch 19 písnů sakry, já mám ještě dvě platformy udělat, to mě nevíde asi co. Tak jako jich 8, takže by to tady vždycky mělo vyjít. Tak. Čili to bychom měli, teďka na ten první blok přijde komparátor, kde je mám tady?
Tak ještě. Máme komparátory. Teďka tady budou dva hopry vždycky za každým. Za každým? Jo, za každým dva hopry. Čili to je tak. A tak těch hoprů. A ty hopry musí směřovat do sebe, takže to teďka uděláme. Počkejte, tak, já to nejdřív nakladu takhle, potom to udělá. Jej, tak, tak. Tak to musíme udělat následně. Takže tak. Tak. A nic. A mě musí ty hopry vždycky směřovat jeden do druhého, jinak by mě to nefungovalo asi. Tak se shiftem, tak. Teďka skopnu tyhle ty. Zavencuji s tím, že všechny jsou tady ty dobrý. A nakladuje ještě sem, tak. Ano, všechny koukají dobře, takže... Tak, teďka vás zkusím. Jo, dobrý. Fuj, jsem se, že jsem udělal něco blbě. A dobrý, teďka, když do toho dám ty itemy. Vždycky po jedno, jedno do jakého, protože oni si to budou mezi sebou vyměňovat, tak. Máme druhý, třetí, čtvrtý, pátý, já nevím, kam to zapad, šestý, sedmý, osmý, ano, zůstal mě 19 kytel. Vidíte, jak to funguje, takže teďka musíme. Docela zajímavý, jako ale někdy tomu spadlo FPS na 30. Tak vám někdy zase ukážu. To je 32, no. Takže teďka na tom komparátoru bude, co tam je? A to nesečtu po sobě. Jo, sticky piston, jasně. Takže sticky pistony. Teďka... Tak, ano. Já to ukládám to. Se shiftem. Na tím komparátoru mám myslím dva mody. Jeden, že ta přední točka svítí, druhý, že ne. A na ten piston bude redstone block. Je redstone block? Já nemám redstone block. Vzal jsem si ho, ne? Aho, tady nemám ani napsaný, protože ho tady nemám. Ty hodil se teďka. Co teď? Jediná možnost je, tam jsou hory, čili najít štěrk, najít železo, au. Aha. Zkusit zapálit portál a zkusit se dostat domů. Prodeš tombok, no to je skvělý. Ach, pojď. Ano, nic budu muset dobrat další perly, tak. Jo, to bylo hot teda. No, je to sem. Takže potřebuji štěrk, jeden flint a potřebuju železo, aspoň jedno, no to bude sranda někde najít. Uhlí na to mám, aby jsem to přepálil. Potřebuju flint a potřebuju se dáme to, to je uhlí, no zrovna nepotřebuju. Počkej, tady jde nahoru železo. Tak jas nic nevidím, počkej, teda. Železo, pojď. Minulý dvou díl jsem natěžil 10 staků, tak pojď teďka, chci aspoň jedno. Ne, nic si tady tak ho nevidím. A to je takový ten divnej, že jde na osmičkový vlog. Scheiße, já jsem zase zapomněl obnovit stopky, když jsem udělal ten střih. Potřebuju štěrk, to bude podle mě problém najít, ale potřebuju železo. A králíci. Železo. Potřebuju železo, jaký jsem tady úrovni. 80. Třeba nějakou krivku a pokud možná tam bylo obojí. Ty krásu, myslím, chci 22 000 bloků domů, je to moc daleko. Jsem doufal, že tady v těch horách by aspoň něco mohlo být, že tady není ani jedno. A tamhle to svítí. U nás většinou to železo bývá, že? A jo, šmysl. Králici, ani tam nezaučte, to tady blbej. Ty jsou blbý. A železo nikde, to je skvělý. Mně se nechce vracet 2000 bloků daleko.
Je to moc daleko. Ale štěrk, výborně, aspoň budu mít fin. Doufám, že to není souktač. Je to souktač vlastně. Takže... Pojď, flint. Uj, já se zde prokopu dolů a prostě si něco najdu. Když já vám nic neuvidím v té tmě. Ty flint. A, jeden flint, výborně. Takže flint máme. Teď si potřeba někde najít se, železo někde sehnat. Já si nebudu, že... No nic, já si zkusím sehnat železo a ozvu se až nějaký najdu. Tak jo, čili za momentík jsem zase tady. Tak jo, jsem zpátky, je to jenom chvilka, co jsem to lipnul asi tak, já nevím, 15 vteřin a tady jsem zkoušel chvilku kopat dolů, ale pak tam byla moc tmá, nic jsem tam neviděl a pak jsem si uvědomil, že v té jeskyni tam vlastně železo bylo, když jsem se poprvé porknul, takže jsem zkusil prokopat zpátky, jak tady ten mrtě pěkný pohled. Tak. Takže já se zkusím prokopat zpátky a vytěžím si tam tu železo, co tam bylo. Že tady no, mám náladu hledat někdy nějaký jedno železo. Čili tam záleka rychlosti se vrátíme zpátky. A tady je štěrk? Já jsem dokonce předtím přešel. Tady ho je. Víš, to vždycky já uhlím, ale já už jsem si to vždycky to určitě mohl dodělat. Počkej. Tak a zkusím se to napojat do té jeskyně, jestli tam něco náhodou není. Ale jsem se ani nemusel kopat, tak. Kde byla ta jeskyně první, kde jsme šli? Tam byla někde, myslím, na začátku, pokud se nepletu. Proč mám, takže to potřebuju. No to jestli nikdy nechtěl. Tak. Chci tu jeskyni někde byla, tamhle už moje farma, takže to musí někde tady. Tady? No, možná to je ona, jestli přesně nejsem nic. Tady, takže šetříme torčkama. Uhlí. Uhlí. Jedno železo chci. Jedno železo prostě. Ano, tady jsme byli, ale tady nic není, no to je skvělý. No, aspoň jsme to osvítili. Tyjo, tady je jenom uhlí, tady není jedno jediný železo. Co mi snad zdá. A tak nadějně to vypadá. Víte co? Já přece jenom teďka udělám střih a jdu kopat dolů. Jdu tam kopat dolů a snad tam něco najdu. To není možný tohleto. Tady na konci a jdeme kopat dolů šup. Mě nejví, že pozbírám tady ty boky, ale... Kousem šetřit troškama, že až to vážně bude nemusný, tak budu plácat další. S tím to ještě furt jde. Tady. Někdy když se mi nepodaří tady někde najít železo. To snad není možný. Jedno železo prostě chci. A je položená tak. To je zase blbě. Pojď prosím jedno železo, kde jsem? Já jsem teprve na 40 jedinice, jako já jsem teda hluboko nejsem. Tak. To, čem je dochází, no to mám radost. Pojď železo, hele, jeskyně, to se hodí? Výborně, máme ho. No paráda, pojď. Teda mohl jsem tě najít dřív, že lísko? Jo, tady ho je. Tak to se vyplatil, že dlouho se nemohl nic najít, ať ho najdu tolik. Schválně teda ví, kolik ho tady je. Co zahodíme? Ten fajn potřebu tohle. Schválně teda ví, kolik ho se sbírá. Teďko, tak. A tady ještě, že kolik ho tady bylo, bylo tady. 18 jo, za najednu naleziště, kde jsem to vykopal. Vím, že jsem se někdy chtěl zajít. Tak pojď nahoru. Tak jo, čili to jsme měli, máme železo. Ještě si někde utěžím jedno uhlí, ať to můžu přepálit. Tak. Šup nahoru. No říkám, jsem nedoufal, že to najdu, ty vodě. A naštěstí jsme něco našli. Jelikož jsem si ze všeho udělal torče, tak pojď. Něco na to vezmu všechno. Tady zase budu muset něco zahodit, protože mám plno.
aspoň mám na přepálení zase. Tak. A tak. A to teďka zahodíme, teďka bych zahodil... ty poty. To si můžu kdykoliv dokraftit, že vám mám dost. Tak. Tak, teďka se vrátíme tam, já si tam udělám krafták. Uděláme nový portál teda, konečně. Jsem doufal, že to tady v tom díle zvládnu. Teď co, to mám teprve tam. No to bylo hod teda. Pojď na pevninu, říkám na pevninu, sakra. Ne, hubo, ne, kilometr pod vodu. No, pojď. Teďka já vlastně krafták mám, takže ten taky nemusím dělat. Ale konzorně ještě tři točky zůstaly, takže... pec. No, klasický Minecraft, akorát, že nejá se tady s těma věcma. Co mám teďka u sebe. No, vlastně ta kuhlí tam bylo, no paráda. Tak já potřebuji jedno železo. Proto to vlastně dělám, jo, už jen kvůli jednu, kvůli tomu, jsem se dostal vlastně domů. Tak pojď. Výborně. Krafták. Tady zbytek asi přepálí. Tak. Ah, Flint and Steel, konečně. Konečně máme Flint and Steel. Tak. Jeden obsidian na nic, tak tohle tady z té strany to vykopeme, tady být nemusí. Tak. Bude fungovat? Funguje! Šup! Doufám, že to teďka ještě portne dobře, já se dostanu zase. Třebuji jet z toho bloka, kvůli... a, paráda, portne. Teďka dobře, aspoň teďka. Tak potřebuju... to je stejně jako těch normálních pistů, no sticky pistů teda, že to bude na nich vždycky, že potřebuji 27 redstone bloků, když jsem tady zapomněl, no. Ten je, mám totiž napsaný na tom seznamu. Tak jo. Už pomaličku budeme doma. Nebo aspoň toho domácího portálu. Pojď. Teda, fakt mě napadlo, že kvůli tomu, aby jsem si došel domů pro redstone bloky. Že budu tady to všechno postupovat, vlastně jestli to mu tak nebejt blbýho spawnu. Dáme někde dole v jeskyni, aspoň jsme i k tomu objevili důl, to je fakt, ale nebejt toho blbýho spawnu v té jeskyni. Vlastně ty krásy, tady to všechno jsem si mohl odpustit. Pomohl jsem mi vystavěný dvě patra. Vlastně. No to asi ne, ale jedno bychom už určitě měli. Tak. Redstone bloky. Jsou tady? U redstone, takže tak. Morně redstone bloky, pojď. Ještě 10 dýbů potřeba, že... ale třeba 27, tak. Ať s tom bloky máme, takže já jdu zase zpátky, takže všechno tady to kvůli tomu, tyhle tady chvilce. Tak, zavřu dveře, ať mi sem nic nevleze. Tak. A ten v podstatě, kdy jsme mohli krásně stavět, je v pečicích. Šup dolů, mám zase nahoru. Si vám ukážu, jak to ta udělám, kam ten s tom boh položím. No, když vám to vlastně můžu říct, položím a ten sticky pistol, aby s ním vlastně hejbal. Tak, pojď. Běhni tam. Tady mám vlastně točák, já můžu ještě tady ten kousíček osvítit. Tak, tady není úplně tmavý, ještě jednu máme, takže já jsem třeba sem, tak stačí. Tady by se ještě jedno hodilo, ale to už je jedno.
zpátky, teď doufám, že to porne dobře, zase nebudu někde dole v té jeskyni. A neměl by jsem snad. A 80 FPS se bylo myslím. Mám to myslím, tady je právě zůzal, nebo se bylo tyčit na druhou stranu. Tady mám kde, tady. No to bylo teda hoci krásně, já jsem to hodil na ten hopper blbý. Tak. Tak, dobrý. Tak, teď mi pošlete ty redstone bloky, já outbook. Kdy vlastně musím na těch kapelů, že tady na ty hopry. A ty pysny by měly zůstat vytažený. Hej! Ne, a je to háj, sakra. Aspoň, že jenom půlka to byla, no. Výborně, pysny zůstaly vytažený, tady na tom potom položíme vodu. Takže tohle bychom měli. Tak, jaká je to je dál? Teďka potřebuju tři bloky. Nebo kolik? Tři bloky na piston. OK, tři bloky na piston, takže... Bloky, kde mám kde? Tyhle nechci, chci si stone bricky, tady. Tak to, raz, dva, a ještě jeden. A tři. A... Je nostalgická hudba. Tak. A jaka pokud se nepletu, tak tady budou ty tripwire hooky. Tak. Já to tady zase udělám takhle celý. Tak jo, takže hudba skončila, takže už nechci zažít to samé, co teďka před chvilkou, že tak. Kde to je ten sled tady? Tak, a teďka ještě musíme dát jedno sklo sem, kde to je? Kde to sklo tady je načatý. Tak. A tak, a hnedka na světlím, proč tady dali takhle zatím, protože jsem se dá nekonečný zdroj vody. Přeju další vodu. Máme. No bylo co? Páru to chytit. Perly? Já jsem si normálně vzal ty perly, ale aspoň už mám portál, takže to už aspoň pokrok oproti před poslednímu, když jsem tady byl. Což byl jsem před 20 minutama. Paráda, přesná trefa. No a další vodu. Celkem ty vody bude potřeba 27, takže tak. Jsem tě k dnešnímu zdroji. Vám stačí v podstatě dva kyblíky, já mám jeden. Takže, a jako vypadá zapojení jednoho patra. No ještě vlastně to není úplný. Já přečuju, já jsem tam vždycky tady, takže to je třetí strana tady. Strana vlastně to je sklo vystavěci. Jasně, takže... A ono, aby to vypadalo líp, tak... Já to udělá takhle, že tím pádem mě to sklo nevystačí, já vám ukážu, takhle budu chtít mít. Vypadá to líp, ale
takhle mě to skoro nevystačí. Vystačilo mě, kdybych nechal každýho patra jenom takhle jednu vysoko. Musím dělat takhle. Že další. Ještě takto, já to bych rád sebral. Máme ho, paráda. Ještě takhle. Ještě takhle vystavíme, ty šutry potom odkopu, to se nebojte. Tady nemůžou potom zůstat, takže tak. Tak, bych udělal tohleto. Tak, teďka ho budu dát stone bricky. Mně nevystačí asi, co? Tak. A na ty stone bricky zase přijde tripwire hooky. Kde jsou? Tady. Já udělám takhle jednu patro na kameře, abyste viděli, jak to bude, a potom zbytek už si udělám ve střihu. To jsem přesně nechtěl. Ach, jo, to bude ještě hůř trefovat než posledně. To bylo zvyky před 10 minutama. No již teďka by bude tady takhle dobře, ho? Nepůjde. Shade. Jej! A to neprohodím tou dírou. No. To jsem vzal pomoh, tomu bylo mnou skočil se dolů. Bože! No tak už je vypálený. Ano, to už je vypálený. Bude se hodit samozřejmě zase. Teďka především kam se portnou, se vám nedostanu, sakra. Ještě kdyby se mi teďka hodilo se tam vylítnout. No proč mám poslední perlu, to je fakt skvělý. Však si potom ve střihu musím skočit pro další domů. Pojď. No, dobrý. Poslední perla mě zachránila. Tak. Slabý. Tak. A teďka potřebuji právě ty pavučiny, takže... Jak už to je to? Tak třeba a co je to teďka udělat? Je to napnutý? Asi jo, co? Tak to, tak. Tadyka, takhle se to spojilo, slyšeli jste to zapnutí? Víte, tady je ta pavučina, takhle jde ty černý čárky, takže... Tady dokonce i matně viděl u toho tripwire hooku. A teďka, když na to vezu, tak by se měla to vždycky spustit voda. Ano, zkusila se to dál, ale mě zajímalo, proč u obou. Ta jednou to asi je pojistka, aby to nahoru ty čarodějnice nepřešly. Tak, další spojený. Tadyka vlastně musíte pospojovat, tak. On je další. Kada vždycky, když to najdu, tak. A víte, je tady matně vidět ta poučinka, takže... Nebo pro vás, tak nebo jak se to jmenuje. Tak, další je propojený. Je! Yeah. To jsem nechtěl vidět se. Pojďme se zase zapnout za další. Čekaj, co jsem jistý, kteří jsou všichni spojený. Jasně, tady už to je. Tady jsem spojil další. Je vyhodil aspoň takhle, přes to můžete chodit. A jak se tady budou spawnovat, že to je nějak no, mezi ten spawn rate. Jeden mi chybí, dobrý, už se taky spojil. Sakra. To nebude problém. Aha, tady se to taky spojilo, takže... Ale to je důmyslný mechanismus, tady to se mi líbí, tenhle ten systém. Nechali to zůstat tady v tom posledním sakra. Interní čarodějnice vlastně nemají šanci tady na tom zůstat, no, že? No do háje! Pojď, ještě ten poslední, pojď! Tak, už se spojil i ten. Vidíte, kamkoliv se přesunu, tak se to spustí. A vypustí to vodu. Ale kašle. Samozřejmě čarodějnice se takhle proti vodě chodit nemůžu, že to je jejich nevýhoda. Stejně ven. Stejně ven.
Já to tady můžu dostat. Jdete na ty pisty. No i se život kopu teoreticky, jak se mi to stane, ne? Však potom zase napademe znova, tak? Teď budu potřebovat slep. Zpravení tohle budu potřebovat. Co jsem tady odkopal, jo, blok? S tripwire hookem, OK. Blok a tripwire hook ještě, kde ho mám? Tady. Výborně spojený. Čili... A to je zapojení jednoho patra, jako to bude ve všech třech. Čili ještě tady. A tam dole. Tak je, čili já si tady teďka asi udělám za kameru tady ten zbytek a... ozvu se asi až... To je zase pěkný ty vodě. Asi až budu tam mít hotový, tak jo, čili za momentík jsem tady. Pro vás za momentík, samozřejmě, pro mě to bude teďka hodina práce. Jo, jsem zpátky, teďka dělám to vrchní patro, to spodní ještě zatím nemám, zatím jsem tady viděl schody a napadlo mě, že po místa jsem tam musel cvaknout. A druhá je, co se zrovna nepovedlo, tak... Když trefím na kolečko, tak vlastně tam můžeme takhle házet. Ty cudky. To je jako opravdu vždycky do toho klikat, sakra. Stačí jenom takhle se do toho malinko trefit, to? Opravdu si to furt rozklikávat. Vidíte? A funguje to, čili já jsem zase, to jenom takový, když jsem to ukázal, jak to můžete taky dělat, a zase za momentí jsem tady. Tak já jsem zase na svou zpátky, abych vám možná napojil, že mám hotový to vrchní patro a zbývá mě už jenom tady to nejspodnější, takže vidíte, že už to natáme nahoře hotový, to je všechno zapojený, lidu jsem udělal zase takovou jenom malou provizorní cestu, teďka tady, takhle začínám dělat tady to poslední spodní patro. Tak jo. Tak, a zase za momentí, až už to tam budu mít kompletně hotový, se ozvu. Tak jo, jsem zpátky, prší, no, já tady ještě mám postavně, krásně tady ještě několik stringů, a venku je bouřka. Teď chvilku tak prasku se tady úplně nadskočil, teď já jsem byl nějaký volky. Já už nejsem teď povolený, tak si to počkej, já to nejdu. Víme, teďka je už pomalečku čtvrt na 12, 11, 03, takže za dlouho už jsem to stavil. A jaká je tady ještě nějaký stringy chybí, čili já nechci najít pavouk. Pavouka potřebuji. Takže já budu dát pavouka. No tam je zrovna jeden, paráda. Tak. Já je kalapnu obtížnost, ale jsem ho dostal, takže... Výborně. Ještě jedno a prosím. Teď jsem zase na zkušenky krásný anglísku. Práva, myslím, že to je pavouk, když jsem viděl černou barvu. A dáme další pavouk. Ne, to je kytka, ne. Máme pavouk. Ale po mě ale creeper. Jo, to bylo. No co, jen pavoučku, pro tebe si jdu. No, to je za toho creepera. Zase to vypíjáme. Byl docela příjemný hráč. Bez odpůjnosti. Jsem prostě stejně, nevím, taková rána. Já máme 5 stringů, to by snad už mělo stačit. Tady to spodní. Jak to bude? Tady to je. Tak já. Ale už. Ale už tady dokonce, mě nechci bylo mít jeden string, ne? To je na chodsko. Jej, já tady mám ještě to skvělá, proč to stane tam? Jo, je to skvělá. To bude tady, to bylo někde blízko určitě. Tak
já ještě tak zklamal, tak už jsem dostal dám z těch boků. Jsem to z těch stavěl, protože už tam jsem došel s tom, jsem použil tady to jako provizorní. Jsem si udělal další provizorní schody. Ještě tady jsou dvě ještě. Spousta boků, ta boků, kde tady tady sledy. Ještě sem, tak. Ne, ono spadlo. Ne, to já tam tady ty lidi nebudu taky tam, co jste tady sami slyšeli. To nevím. Ježíš, já se myslím, že jsem počkat, tak. Já tady je dáme natáčet, aby se mi natáčel včera. Pojď, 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 ještě jednu zkusím. Tak. Co tohle bychom měli? Tohle ještě odkopit do těch šutí, když jsem to udělal kontrolní most. Já si zase myslím, že to budu moc pomalečku ukončit. Končím to teda tady u té farmy, já se vezmu nahoru, to je rychlejší. Já skočil do hopu, ne? Už mě to asi bylo tady, co? Nic, zbíhej. Tam jsou to trochu dobré, tak se to vidí. Tak, co jiného bychom měli? No, tak vypadá naše větší farma. Takže budu muset schopat později tady ty sloupy. Pokud jsou nový, dáme to. A jak takhle to tady vypadá? Já říkám, teďka za ten tutoriál bude tady po tisku videa a já to musím dělat. Takže už dostává prše. Tak. Čata, já tam to ukončím, ale já vylezu tam až. No ten jde ještě tam taky na hudě, takový se tam takový děl celá ostře. Na tom kopci. Tak jo, děkuji, já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shiltí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte o hodnoti, já si vaše hodnoci i přečtu, já za kamerou se tady ještě udělám pár drobností na té farmě, malinko to nadizajnuju a udělá dopadovou plochu, že ty čarodějnice budou chtít zabíjet pádem a já se vám teda právě šokoučím a zase někdy ahoj.